Krásný večer přeji. Jmenuji se Jiří Šťastný, stojím dobře na značce. Mm-hmm. Tak a teď mi řekněte, Jiříčku, co budete dělat? Přišel jsem interpretovat Sinatrův New York, New York. Wow. Aha. Máte gesta, který jsem už viděla. Za A ručička, za další zvláštní úsměv. Mm-hmm. Jsme dvojčata. Jste brácha Alice? Mm-hmm. Viď? Já jsem šťastná, že vás vidím, protože já jsem se ptala a Alice o vás moc hezky mluvila, že za ní stojíte a kryjete jí záda, držíte jí palce v jejím rozhodnutí. No, a tak jo. Může být. Neplánuji bratra později vnímat jako sestru. Narodili jsme se tak, jak jsme se narodili, a tím, že se změní schránka, vlastně povrch, tak myslím si, že podstatu to nijak neovlivní. Vlastně, když jsme se narodili, tak bylo mámě 19 let. Vyrostli jsme v podstatě jako týraný děti s bráchou. V životě mi nejvíc ublížila asi máma. Výchovou. Byla mladá, nerozuměla nám a nerozumí nám dodnes. Vlastně řeknu to tady, že jo, proč to tajit? Vlastně byli jsme v dětském domově, od 13 let oba, od 15 potom vlastně spolu v jednom, v hlavě. A prečo? No tak třeba byli jsme hodně bití, tak jsme tak utíkali to... z domu, no tak... Tak jestli jste byli bití, tak měli do děcáku oni. Prostě rodiče, kteří se vzdají svých dětí a dají do děcáku, prostě vůbec se o nich nechce bavit. Samozřejmě. Vyprdni se na ně, fakt. Stůj prostě za ségrou a buďte rádi, že se máte navzájem a rodiče si trhnou protézou, fakt. Protože si štěstí zasloužíte jako každý. Štěstí a lásku. Pojďte zpívat. These little town blues, they are melting away. I'll make a brand new start of it in old New York. If I can make it there, I'll make it anywhere. It's up to New York, New York, I want to wake up in a city that never sleeps, and find I'm king of the hill, top of the list. This is all, little town blues. They are melting away. I'm gonna make a brand new start of it in old New York. Jsem moc ráda, že jsem vás mohla poznat a já bych řekla okamžitě ano. A ty? Diana. Vybrali jste si naozaj velmi těžkou a peknou pesničku a pěkně jste ji zaspívali. Já hovorím ano. Jakub, moje oblíbená píseň. Zpívám ji hůz. Říkám ano. Ještě mě napadla jedna věc. Jsem já. Spok někde. Ty jsi ten, počkej. Jo. Spočkejte do toho. Hele, obejmeme se, že jo, to pro publiku. Nechce. To jsou příběhy. To jsou příběhy. Ty Čau. Si pekný šialenec. Velmi příjemný šialenec. Páčilo se nám to? Nejen to, či musí procházet, ještě měla takovýhle rodiče. Skvělý, ty bych chtěla potkat.